Tak, a máme tu další krásný den v Dolní Lutyni. Dnes budu váš průvodce, jsem Bombus Terestis, ale můžete mi říkat čmelák. Spolu s dalšími kamarády čmeláky tady máme na starosti opilování. Mimochodem je nás tu skoro 50 000 ale to předbíhá. K opilování se dostaneme později. Na začátek si proletíme důležitá fakta. Náš skleník je hydroponický, technologicky vyspělý, s možností řízení vnitřního klimatu a perfektní recyklací vody. A díky tomu pěstujeme s minimální spotřebou, že, Alžbětko? Rastliny zavlažujeme primárne dažďovou vodou a nadbytočnú závlahu recyklujeme. Tým pádom u nás ani kvapka vody nepadne na zmar. A jak můžete vidět, rostlinky pěstujeme bez zeminy. Stačí kokosová vlákna a zálivka z dešťovky. My tady na Bezdínku sbíráme rajčata plně dozrálá, proto dosahujeme excelentní chuti. Je to největší rozdíl mezi námi a zeleninou dovezenou z zahraničí, kdy tamní farmáři trhají rajčátka neplně dozrálá, aby vydržela dlouhou cestu a dlouhý časový úsek, než se dostanou k vám zákazníkům. Přesně tak, Honzo. Ale to není vše, čím se řídíme. Dalším důležitým aspektem je náš vztah k pesticidům. Pesticidy nepatří do našeho těla. Nepěstujeme nic, co bychom sami nejedli. Ano, Lucie. Používáme i specifickou ochranu rostlin, na rozdíl od zvyklostí v Česku. A kdo nám tedy v boji se škůdci pomáhá? Klopušky, savečky, tak, holky, kde jste? A co šicovník? Tyhle malé pracanty není lehké zastihnout. Ale moment. Mám tady nějaké fotky. Tak vám je ukážu. Vysvětlíš nám to, Vašku? V našem skleníku používáme biologickou ochranu. To je systém, kdy každý týden preventivně aplikujeme přirozené nepřátelé škůdců a ti postupně vytvoří armádu užitečného hmyzu, která nedovolí škůdcům, aby se přemnožili a páchali škody na našich rostlinkách. No a pak je tu další důležitá činnost. Moje specializace, tedy opilování. Obstaráváme tady 11 hektarů a ti nejlepší z nás denně můžou nalétat až 5 kilometrů. Mimochodem, viděli jste už můj domeček? Tomu říkám moderní kartonová architektura. Zde budujeme naše dílo a máme zázemí s cukerným roztokem, který nám dodává potřebnou energii na práci. No ale jak sami vidíte, tu hlavní práci tady odvedou lidé. Na farmě jich pracují stovky. Od odborníků přes technické profese až po sběrače. Každý den společně děláme všechno proto, aby zelenina z Bezdínku byla chutná a zdravá. Je ale čas se ze skleníku přesunout dál. Pojďte za mnou, tak se na tu krásu podívejte. Na farmě pěstujeme odrůdy rajčat, které pečlivě vybíráme tak, aby splnily požadavky těch nejnáročnějších gurmánů. A proč to všechno děláme, je velmi jednoduché. Naším posláním je přispívat k tomu, aby Češi a Slováci jedli 12 měsíců v roce více lokálně vypěstované zeleniny nejlepší možné chuti. Aby se k vám všem dostala čerstvá, ale hlavně zralá zelenina hned pár hodin po sběru. Světová zdravotnická organizace doporučuje konzumaci minimálně 400 gramů čerstvého ovoce a zeleniny bez brambor denně. Nedostatečná konzumace ovoce a zeleniny je ve vyspělém světě druhou nejčastější příčinou předčasných úmrtí hned po kouření. Česká republika je společně s Lucemburskem na posledním místě v celé Evropě v pěstování zeleniny na obyvatele. Rozhodli jsme se to změnit. Proto stavíme produkční skleníky pro celoroční pěstování zeleniny. Přibližně 24% emisí skleníkových plynů vzniká v zemědělství. Při pěstování zeleniny vzniká mnohem méně emisí uhlíku a zelenina má i mnohem menší vodní stopu než jiné potraviny. Úpravou svého jídelníčku tedy můžeme výrazně ovlivnit svoji uhlíkovou i vodní stopu. Díky, Jirko, za cenná statistická data. Pojďme si to tedy spolu zrekapitulovat.
místní a čerstvé, bez pesticidů, zdravé, s minimalizovaným dopadem na životní prostředí. Chuťově výborné, to vše splňuje Bezdínek a jeho produkty. Nějak mě ta prohlídka s vámi zmohla. No nic, vrátím se zpátky do domečku, abych načerpal energii na další lety. A nezapomeňte, až se budete rozmýšlet, po jaké zelenině sáhnete, vzpomeňte si na mne, mé čmeláči kamarády i naše lidské kolegy a na úsilí, které vkládáme do toho, abyste si mohli denně pochutnávat na čerstvé, zdravé zelenině.